Ahoj děti, na straně označené D3 se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Mhm, děkuji. Přečti a napiš. Číst budeme, tenhle článek, ten si připravíme společně na hlas. Tak, pustíme se do první věty, ale pozor, hned na začátku, předložka se slovem, Hodně se nadechněte a čteme společně. U lesa je Zuza, Dana, Tom a David. Vydržel vám dech? Tak to jste dobří. Další věta. Nádech. Tom a David válejí sněhové koule. Dana podává mrkev. David má hrnec. Nádech. Zuza nese uhlí a tom koště. A je tady sněhulák. Článek je o tom, jak děti stavějí sněhuláka. A tento článek si prosím ještě přečtěte, přerušte video. A až budete číst, nezapomeňte ještě doplnit sem vhodná slova k těmto obrázkům. Držím vám palce, přerušte video. Výborně, všechno máte hotové. Tak článek si ještě jednou přečteme. Tady nezapomeneme. Tak, pořádné nádechy na začátku věd a uteček. Vypustíme vzduch, klesneme lasem. U lesa je Zuza, Dana, Tom a David. Tom a David válejí sněhové koule. Dana podává mrkev. David má hrnec. Zuza nese uhlí a tom koště. A je tady sněhulák. Tak článek jsme ještě jednou přečetli, a nyní, jak jste vyřešili tady ty úkoly. Tak kdo je tady na tom obrázku? Má v ruce mrkev. O mrkvi je v této větě. Ta věta zní Dana podává mrkev. Tadle ta dívka se jmenuje Dana. Prosím, nadiktujte mi slovo Dana po písmenech. Mhm. Děkuji. Takže napsal jsem slovo Dana a teďka tady v ruce toho chlapce je hrnec. Zde je informace o hrnci a věta zní David má hrnec. Takže jméno chlapce David. Prosím, nadiktujte mi slovo David. David a teď po písmenech. Vid. A co je na konci? Ještě jedno D. Tak, překontrolujeme řešení. Dana, David, máme to stejně, ale ještě nekončíme. Prověřím si, co si pamatujete z článku. Přečtěte. Je to pravda nebo ne? Palec nahoru, palec dolů. Je to pravda, i když v té větě děti byly napsány v jiném pořadí, ale Zuzada na Tom a David to bylo stejné. Je to pravda? Mm -mm. Zuza nese uhlí, mrkev podává Dana. Přečtěte. Je to pravda? Sněhovou kouli nebo sněhové koule válejí Tom a David. To by byla pravda. Počkám. A zase je to pravda nebo ne? Vidím palce dolů. Proč pak? Aha, že si to otočili. Pravda je, že Zuzane se uhlí a tom koště. Palce nahoru. David má tak, Agátka nás chválí a ještě si nás pochválí kolega. Poslouchejte ho. David má talíř. Ne, ne, David nemá talíř, David má hrnec. Dana podává cibuli. No, o cibuli tam vůbec nic není. Dana podává mrekev. Dana podává mrkev. Nic jsem to povídal. Tohle je pravda. Zuza nese cukroví. Hm. A rychlost, ano, Zuza nese. No, cukroví to není, je to černé zlato uhlí. A pochvala od Agátky i od kolegy. Vezva, zvládli jsme třetí cvičení. Tak tle dlouhý text. A vy si pamatujete vlastně úplně všechno.